Vítám vás při sledování tohoto videa. Dneska máme první sobotu v novém roce 2020, je 4. ledna a právě začíná tradiční novoroční výstup na hrad Helštín. My se nacházíme momentálně v Lipníku nad Bečvou a tady vidíme parkoviště, vidíme tu situaci už tady, už plno lidí. Dneska je teda takové počasí docela zajímavé. Teplota je kolem nuly, možná lehce pod nulou, taková námraza. Ty silnice nebo chodníky, prostě všechno je docela hodně namrzlé, takže bude to jako docela zajímavé se tam dostat na ten Helštín. No uvidíme, nicméně my se pokusíme natočit reportáž tady z tohohle výštapu. Čeká nás trasa zhruba 4,5 km, jedna cesta, tudíž tam i zpět zhruba 9 km. No, potom svátečním takovém přejídání. Je to úžasný. Je to úžasný, takže ta je druhá kolegyňka moje. Takže já ho ještě jednou. Takže jdeme na to. Podíváme se, nádherné panoramata, uvidíme krásně námraza tady po těch stromech, jak to krásně ten mráz tady vybarvil, ty stromy. A uvidíme, bude to super, takže jdeme na věc. Takže kráčíme tady po cyklostezce. Ten povrch tady toho asfaltu je teda poměrně docela složitě schůdný, nicméně zapatrně si to dá. Docela to klouže tady prostě, no. Takže ta námraza dneska to trošku znepříjemňuje. Nicméně můžete vidět, za náma i před náma valí se prostě spousty, stovky lidí. To tam bude asi ta návštěvnost obrovská, patrně. Takže první část toho výšlapu máme za sebou, to je ta lehčí část. No a teď už jsme v Týně nad Bečvou. Teď nás čeká teprve pořádný výšlap tady nahoru do kopečka. Sluníčko nám tady pomalinko vylízá, no nevypadá to špatně. Mohli jsme vidět cestou spousta lidí, jak se to valí zástupy. Takže opět tradiční akce pro všechny příznivce trochu takového zdravého pohybu. Po novém roce se to opravdu hodí takovéhle výšlap si udělat, takže pokračujeme dál. Takže pokračujeme ve výstupu na hrad Helštín.
Teď jdeme po silnici vedoucí k hradu. Tady už celkem ta námraza polevila, takže jde se celkem v pohodě. No, můžeme vidět tady stále davy lidí prostě před náma, za náma. Je vidět, že tady ta akce má opravdu velký úspěch, velký zájem mezi lidmi a je to dobře, je potřeba trošičku zdravého pohybu po tom novém roce zvláště, že jo? Takže už nás čeká poslední finish nahoru na Helštín, poslední takovej prudší kopeček a jsme v cíli. Takže v této chvíli už jsme u cíle, tady hrad Helštín, tady se platí vstupné. Dobrý den. Dobrý den. Kolik to stojí? Jestli můžeme... 20 korun, jestli 20 máte zájmy do hradu. Kolik vás je? Dvakrát. Dva. Pokračujte, v pokladně jsou lístky, taky prodávají. Nechceme, ať máte fronty. Já to vezmu. Další. Dva lístečky, 20 korun 101, to je málo. Teď už jsme v cíli, tady jsme na hradě, zaplatili jsme vstupný, 20 korun je na osobu, to není špatný. A jdem se podívat. Jdem se podívat, projdem si tady ten zimní hrad a uvidíme ty zástupy lidí tady kolem dokola.